Já vás všechny moc zdravím a hlavně bych vám chtěla popřát krásný Velikonoce, mějte krásný víkend, užívejte volna, minimálně tak, jak užívám volna já a bez ohledu a bez úhlu pohledu na to, jak je počasí, protože u nás tady prší. A já jsem se vás chtěla zeptat, jestli jste poslední dny, anebo jestli teď i vnímáte, že něco se mění, že něco se děje. A já jsem si myslela, že to je všechno dozvuk globálního foundation plus a potom moje foundation a hned zatím 3-day body class, kdy vlastně už mám licenci 3-day body facilitátora a budu vypisovat kurzy. A já jsem si pořád myslela, že to je jenom u mě a ve skutečnosti čeho jsme si mnohdy vědomí. A dneska, nebo respektive včera, a jsem viděla, že ten pohyb směrem k více je vlastně na více oblastech našich životů. A řeknu vám teda, jak bylo změněno čistící prohlášení, abyste měli trošku to pozadí toho, jak tvoří Access. Mně se to moc líbilo včera. A včera byl vlastně na globálním foundation, to všechno začalo, kde byl vytvořen nový clearing. A ten clearing zní všechny úhly pohledu, který hájíte a kterým se vyhýbáte, který tomuhle umožňují, aby to stále existovalo, zničíte a přetvoříte. A pak naše věta, tak jak jsme ji znali, right and wrong, good and bad, pot and pock, all nine shows, boys and beyonds. A včera byl call Creative Edge of Consciousness, což je call, který dělá Gary, Dane, Simone a Brandon jednou za měsíc. Je to taková série, která jede neustále a vlastně jsou na ní lidi, kteří jsou, takže následují Access už hodně dlouho, dělají kurzy a na tomhle callu se většinou lidi dozvědí novinky. No a včera, bylo to včera odpoledne našeho času, včera Gary na tom callu řekl, hele, tohle ta věc s tím, že se něčemu vyhýbáme a že něco hájíme, je tak jako energetická a tak plná změny, budeme asi muset, nebo přidáme tohle z toho do čistícího prohlášení. A tak vznikla první verze, která byla vlastně něco jako right and wrong, good and bad, pot and pock, all nine shirts, boys and beyonds a všechny úhly pohledu, který se vyhýbáte a které hájíte, které umožňují tomu, aby to existovalo. Takhle to vypadalo včera odpoledne a bylo to hrozně dlouhý a nám přišla informace ze zákaznického servisu. Prosím vás, určitě se to ještě bude měnit, dejme tomu čas, bude se to diskutovat a nepouštějte tuhle informaci ven. Pak jsme měli večer v 7 hodin call s Danem. Dane byl s náma na Zoomu asi hodinu a půl, byl moc milej a byl s náma na Zoomu se všema překladatelama. A víceméně ten call byl naplánovaný už dávno a ono se to tak jako naskytlo, že shodou okolností zrovna nám teda řekl o tomhle nový věci v tom čistícím prohlášení a ukázal nám tu energii toho, jak tohle čistící prohlášení, čemu se je úhly pohledu, kterým se vyhýbáme a který hájíme, můžeme použít na cokoliv a vlastně tohle bude i součást nových foundation. Tohle už tenhle clearing vlastně dostali lidi na main foundation a bude to pokračovat. Tenhle clearing bude zařazený do foundation a je to velkou součástí, protože to není, aby jsme něco vyčistili, ale je to o tom, že když ho uděláme, tak se nám smažou úhly pohledu, kterými my něco hájíme, anebo se snažíme něčemu vyhnout. Kdybychom skutečně fungovali z prostoru nekonečné bytosti, měli bychom potřebu se něčemu vyhnout, anebo obhajovat svoje úhly pohledu? Asi ne. No a večer teda byl ten call s Danem pro facilitátory, tak to bylo moc milý a tam ještě pořád byla ta dlouhá verze. No a když jsem v noci, vidíte, jak já trávím svůj život a já jsem za to strašně vděčná, někdy se to takhle naskytne. Jsem obrovsky vděčná za to, že jsem se dala do tlumočnického týmu a že tlumočím Garyho, Dana, Simone a Brandona, protože tyhle ty tlumočení mi dávají neustále ten prostor. Je to pro mě jako když chodím na kurzy.
i když jdu třeba jenom na call s Danem, nebo když tlumočím, teď jsem tlumočila, a je série, možná o ní víte, je to roční série, myslím si, že ještě je možnost se přidat, a kouzlo bytí, Magic of Being. A včera to bylo v 11 hodin, byli jsme už trošku unavený, a tam už říkali čistící prohlášení tak, jak je. A vlastně ty úhly pohledu, které se snažíme jim vyhnout, anebo je hájit, které umožňují, aby to něco, to nějaké omezení, bylo ještě pořád s náma a neopustilo nás, tak oni ho dali, tuhle tu celou větu dali do zkratky. POV jako points of view, jako úhly pohledu. A potom je tam AD a avoiding and defending. Avoiding je, když něčemu se vyhýbáte, a defending D je, když něco se snažíte hájit. A S-ko na konci je jako množné číslo. A takže to mě úplně neskutečně včera nadchlo, protože na tom je vidět, jak oni jsou ochotní jít do velké změny. Velká změna znamená, všichni lidi si teď budou muset naučit čistící prohlášení jinak. A budou muset změnit úplně všechny manuály. A jsem zvědavá, jak to udělají třeba v knížkách. Je to ve spoustě knížek, to čistící prohlášení. Používali jsme ho a Dane řekl, že ho používáme v téhle podobě 13 let. A oni během jednoho odpoledne, víceméně, během 10, já nevím, jestli to byly 3-4 hodiny, jsou schopni udělat takhle velkou změnu. Takže vnímáte, co tohle vytvoří? A prosím vás, vy, kteří se na tohle video teď díváte a ještě jste nebyli na Barsovém kurzu, prosím, neděste se. Až jednou si vyberete Barsový kurz a půjdete na něj, tak se to čistící prohlášení naučíte, teď už celý, tak už vám bude vysvětlený, budete vědět, kdy ho používáme, na co ho používáme. My ho vlastně používáme jako, když máme úhel pohledu a víme, jaký úhel pohledu to je. To je třeba úhel pohledu, že třeba lidi si nebudou vybírat facilitátora, který to dělá jenom měsíc. Kolik z vás ten úhel pohledu máte? A to vám tím se bráníte tomu, aby jste byli facilitátorama. A tím obhajujete, proč ještě nejste. Vnímáte, jak je to silný, tenhle ta věta? A my ten clearing používáme tak, že vlastně pokud to tam v té hlavě máme a on nás to omezuje, tak my máme možnost to smazat. Ale nebudu říkat víc, protože vy se to dozvídáte od svých facilitátorů na Barsových kurzech. Jenom jsem chtěla, abyste znali pozadí toho, jak tvoří access, jakou změnou jsou ochotní být, jak nepřemýšlí o tom, co všechno to způsobí, jakýkoliv práce a jak všichni okamžitě byli nastartovaní. OK, jdeme do toho, doplníme to všude, Dane udělá nové video, jak máme takový video na YouTube o čistícím prohlášení, tak nám ho Dane namluví nově. A kdo byste chtěli, tak já si myslím, že tohle je prostě úžasná příležitost. Kdo byste chtěli, tak můžete se setkat s Danem v Praze. 29. začíná ESB. Jediný předpoklad je Foundation. Takže kdybyste chtěli, tak určitě vás můžu pozvat. Můžete jít se mnou do Pěšťan. Já Pěšťany miluju. Tam mám Foundation od čtvrtka. A ještě je tam volno. Takže kdo byste chtěli, můžete jít se mnou. Nebo si ho třeba dát online. Nebo si ho dát někde jinde. Musíte mít Foundation a pak můžete jít na Dana. A já tam taky budu a moc se těším a asi stačilo. Já vás zdravím. Doufám, že vám to bylo přínosem, že znáte pozadí toho, jak tvoří access, jak vznikají ty věci, které my potom jako facilitátoři předáváme dál. A jak tohle může být ještě lepší. Takže nový čistící prohlášení je right and wrong, good and bad, pod and pok, all nine shorts. Boys, povats and beyonds. Right and wrong, good and bad, put and pop, all nine shorts, boys, povats and beyonds.
Budeme si na to muset zvykat, ale co tahle volba Garyho vytvoří, já jsem moc vděčná. Mějte se krásně, užijte si svátky a já se jdu zase vrhnout na Joy of Business, radost podnikání a se Simonem Milasas. Totálně boží kurz a strašně se těším a všechny ty věci a ty uvědomění, které tam jsou, začlením do svého života a do svého biznesu. Ahoj.